Koukala jsem, že se vám mé včerejší video líbilo, tak jsem si řekla, že vám ukáží, jak lítali staří Májové na dovolenou za pomocí velkého kladivouna. Ten padací plot je hrozně otravný, mohl by být rychlejší, a taky by mě zajímalo, proč na mě pořád všichni tak čumějou. No nic, hold to přežijí, tak a teď vám ukážu, jak teda lítali ty staří Májové na dovolenou. Nejdřív pár ran na odbavení, přece si sebou nemůžou vzít tolik zbytečné zátěže. A tu máš ty hajzle, pěkně hezky se proleť. A uviděli jste, jak mě plácl, za to žádná dovolená nebude, za to mu předvedu Hulk Smash. Tu máte vy hajzlové, říkali jste, že chcete na dovolenou, ale moc se vám nechce, tak vás tu všechny rozmašíruju do kosteleckých uzenin. A tu máš. No neboj, pro tebe mám taky dáreček. Auto muselo bolet, viděli jste, jak mu upadla ruka, to bude dneska dobrá večeře. Oni toho vydrží nějak hodně, divné, asi berou nějaké drogy a drogy jsou špatné, jak všichni víme, proto děti neberte drogy. Jelikož když budete brát drogy, budete vypadat jak Bayrehm, teda oni. Hahaha, dostal po hlavě, ten už asi nevstane, a to chtěl letět na dovolenou. Nyahehehehech.